Tak jo, dámy a pánové, máme tady Far Cry 4. Už 10. epizodu. A na mapě z hlavních úkolů zbývá akorát tady Golden Path mise. Takže to asi bude vést k tomu, že se pak i unlockne tato část. Takže já tady zase klasicky udělám hlavní misi pro stezku a pak bych obsadil nějaký tábor a zase jdu Shangri-La misi. Uvidíme, možná se mezi tím zase otevře Regi Yogi, nevím, ale myslím si, že tím, že už jsme objevili tu Yumu, tak už budeme pokračovat do té další oblasti. Jako ne, že by byla nějaká jiná, jo, prostě. Třeba tady chtějí ty otravy, já se jich skočím, jestli to půjde. Tak si dám led wingsuitem, nebo to bude taky pěkný držkopád, že jo, hele, hop. Oh, hele, to by šlo. Tak se tomu trošku přiblížím. Já bych tady hlavně obsadil ty tábory. I v této části, takže to vidím, že udělám misi. Možná tu Shangri-Lu. Tam nás čeká minimálně ještě jedna Shangri-La nebo dvě. My jsme dělali dvě mise už, že jo. No a já myslím, že jsou čtyři, takže ještě dvě nás čekají. Nebo možná tři, já nevím, jestli jsou čtyři nebo pět, a to je úplně jedno. Eagle. Ale nějaký buzerant. Ty, já ho zachráním před. Karma even complete, no. To jsou zase ty vlci, ty dělají furt problémy. I v Red Dead Redemption. A mimochodem to si někdy dáme, Red Deadko, jak jedničku, tak dvojku. Pokud máte rádi tyhle open worldovky, tak rádi se koukáte na to, jak to někdo hraje, tak budete mít o zábavu poslat. Co dělá ten míč, tyjo? To je nějaký easter egg, nebo? Ne, on se ani nehejbe, ne? Tak je hodně trapný. Ty další, ty vole, čuba. Chcípně. No, on to přestane. On to nepřestane přebíjet, ne, ty jo, to je blbě udělané. A co tady udělali dobře, jsou fakt ty chlupy, ten hairwork je fakt luxus. Ale ve své době AMDčkaří brečeli prostě. Já to kolečko na ty myši, já jsem furt ještě nevreklamoval tu myš, ty jo. Nejhorší, že si budu muset obstarat nějakou náhradní po dobu reklamace. Nějakou rozumnou. Kurva, kudy se tam jde? Jako bez prdele, kde to má dveře? Jako jsou tady miliony dveří, ani jedny nejdou otevřít, tyjo. Tak buď něco přehlížím. No teďka jdou. You're a drug peddler. That's what you are. Who do you remind me of? Oh yes. Pagan. I'm like Pagan because I have a vision for Keelat. I'm trying to take us out of your third world bullshit. It's our history, our culture, our traditions. Tradition? Like what? Marrying little girls, is that it? Is that your big plan for Budra? Oh, go for it. Go ahead, show Ajay what kind of man you are. I don't answer to you. It's Noah's turn. At least we agree on that. She didn't have a choice. Pagan forced Noah to do those things. He had her family. And how many families did she kill to save her own? Doesn't matter why she did it. She has to pay, just like everyone else. I'll decide what happens to Noah. Takže oni mají něco proti Noor. Mně přijde sympatická. Nevypadá jako někdo ze středních Čech. Tím jsem povahou jako. Veronika byla pěkná. No, prostě.
the benevolent soul. She came to Kirot on some aid mission in the early days of my reign. She had the audacity to write a report on the human rights abuses perpetrated by my regime. So I reached out to her, invited her to come back to see the improvements, how we'd acted on her recommendations. Jo, proč jdu tou nejhorší možnou cestou? Jenom protože tamhle vidím žlutej bod, tak jdu polem nepolem. Ale moment. Tady je lepší přibližovadlo. Teď už opravdu můžu jet, kudy chci. Jeď. Jedu si, kudy chci. Oh yeah. While I forced the great humanitarian Dr. Najjar to run the most terrible parts of my Kirati Empire. Oh, between you and I think she actually enjoys it now. Kde to vůbec je, ty vole? Jo, tady je, tak já jedu dobře. Jenom tady musím jít s kratkou. Jo, a to jede. To je lepší než nějaký jeep tohle. A zatáčí to teda pěkně na hovno. Teda ono to nezatáčí skoro vůbec. Ono to vlastně zatáčí jenom tím vzduchem, že? Takže když nejedete nebo jedete pomalu, tak to nemůže zatáčet. To je docela dobře udělat svým způsobem. To dává smysl, takže 10 z 10. Šenat Arena, tyjo, tak teďka se vypořádáme z Nur. Tyjo. Mně je líto, jestli budeme muset zabít. Nic špatná není. Pagan jí prostě přinutil, no. Backstage, tyjo, a tam půjdeme přes VIP zónu, oh yeah. Tak, a kudy by se dalo jít do backstage? Já bych vypustil tadyhle ty kočičky a všichni by byli tak překvapení, že by jim to ani nevadilo. Aha, tak tudy ne, to je dobrý, hele. Tak to bude tamhle, kam ukazuje ta značka, protože pro blbý lidi to radši označí na mapě. Zásadní otázka, jak se tam dostanu. Ještě ukažte mi ještě jako třeba jako nějakou značkou na mapě, kudy se dostanu nahoru. Jo, tady jsou schody, moment. Re-leaving mission, super, hele ty vole, to je dobrý. Doleva nemůžu, doprava nemůžu. Ještě ho chcem. A je to nahoře, tak jako jít dolů, abych šel nahoru, to moc logiku nedává, takže. One hour later. Ty vás jsem úplně ztracený. Tohle z toho nic nedává smysl, jako že jo, tady takhle. Jako se snažit jumpnout. Dejte mi nápovědu nějakou třeba jako. Hele, už to vidím, tamhle ty háky. To bude ono, hele. Jo, hele, už to vidím. Začal koukat trošku jíž. No, já se furt držím tak při zemi, ty vole. Hop. Tyve, detačně se, ty debile. Počkej, a tohle jako co? To byly dveře s klimatizacema, nebo co?
tak nenápadně zlikvidovat. Tak a všechno pozapínat, že jo? You see what you've done? This was to show our strength. You're making us look weak. Stick to the plan. Stick to the plan, no? Teď se držím plánu, jdu tě zabít. Enough! Guards, find and kill the idiot in the control room. You hear me in there? You're done. A tudy jsem vlastně přišel, no. A ty odpadávají jak švestky. Ano, poznali jste správně, je to Mr. Gale. Jak headshot, to měl být headshot. On the fly, ty vole, nebo něco takového. Dostávám málo XP za to, jaký tady dělám akrobatický kousky, jo. Já musím tam co? Kill. No. Hele. Mně je sympatická. Hajkilovat nebudu. Hajkilovat prostě nebudu, ty vole. Má pěkný oči. Ne, nebudu střílet. No má pěknou prdel. I'm sorry, Nora. No. I'm so sorry. Sorry. Pagan had them killed years ago. I don't need your pity. I want my family back. Look, I'm sorry, but you're free now. Free. Free. Free from what? All the people I've killed? From everything I've done? I gave them this taste for blood. Your blood. Mine. Isn't that what you want? More blood! Here! Take more! Take all of it, you fucking animals! Now I'm free. To jsem tak nějak čekal. Šíky not be dead, no, smůla, no. Každopádně jsem se věděl, jak se to bude vyvíjet dál teda, no. Je to, jestli jde hrát nějaký arény, já jsem to zkoušel. Je to docela prdel, možná se tam o to taky podíváme, hele. Hele, Yogi Rogi něco po mně asi chtějí, co? No tak to tam jdeme. Yogimu Rogimu se podívat hned. Amira, it's done. Nora's dead. Good job, Ajay. The entire South belongs to us now. You've shown the people that the way to freedom is the way forward. There's no going back, no matter what Sabal says.
Ajay, I've just received some intel from my scouts. They tell me that the forces holding Ragatuwada are weak and won't be able to put up much of a fight against an attack. Now is a good time to act and to take the fortress for the Golden Path. Nuřina pevnost je volná. Hele, tak to bychom taky pak mohli dobít, tyjo, to není nic proti ničemu, že jo. Já se tady jenom bagruju ty listy. Na vida. Hele, mohl bych ještě subgradovat ten house tady, co? Já jsem koupil všichni jaký možný ptákový, co mi tady chybí, jaká... Tohle, co? Ani nevím, co je buzzer. A to bude tady ta teplá helikoptéra, že jo? Teda, pardon, gyrokoskopéra nebo blabla, jak se to nadává. No a když už jsem tady, jak si ten teplý vrtulníček... Počkej, co by já nemusím. Já chci dělat toho Regího. A tady pak mise pro Amitu. Já se takhle odskrolluji, ať to vidím všechno dobrý. Takže Amita a Yogi Regi. No, jdeme s Yogim Regím. Ti tady stanujou. Ajay! You're back for another puff of the good stuff. Oh, right. Nedáme si další čmouda. Aha, co nám chtějí zakázat, takže, takže vaší bude mít docela smůlu. You won't even notice you burnt a hole in your crotch. Pokud nevíte do toho, tak se podívejte na Dead Island. Na tomto kanále samozřejmě. You must be building up a bit of a tolerance. I need a bit more of the secret ingredient. Tak co to bude teďka? Já myslím, že to bude furt to samý zdrhat prostě zhulenej krajinou. Jako o čem tyhle mise jsou, co? Já bych řekl, že otestování schopností vašich Quantum Dot monitorů. A ono, i když máte normální monitor, tak ty barvičky jsou tady zářivý, ale... A jedem. Ty vole, hořící divočáci. Zelená voda. Pramení přímo u NVIDIA, ne? Počkej, co? Tak jo, tohle je normálně oční inferno. Běž, běž, udíkej, ale nehoříš určitě. Tak on fakt hoří, debil. Můžu zhulenej řídit rogalo? Pravidla pro leteckou bezpečnost říkají ne, ale... Co vy kreténi, kam jste mi dali ty blbosti? Ty vole, zase do ohně. Nebo je to tady?
Hlavně nechcípni při té animaci, jo? Ty vole. To už není moc originální, jako chcípat při animaci. No, tak já to vidím na tu Amitu, ne? Kde ona je? Tadyhle, v tom šatu. Tak schválně, co bude Amita chtít. To je správná čupka, ty vole. To bych přestěhoval, ty vole, do středních Čech. Tam by zapadla, ty vole. Ej, kurva, kde ta? Kde ta kráva je? Proč to jsem si na nějaký jiný úrovni, ty vole, bych jako... No to malé schody z boku, dobrý. We have no access there, but we do there, you see. Amita, you have something for me? I do. We've been able to free the people of the south, but the north has been cut off from us because of King's Ridge. It is time to take the battle to Pagan's doorstep and free the north. Now, the ridge is heavily defended. The main gate is made of blast-resistant concrete. Forget C4 or conventional explosives. The defenses will shred any frontal attack. So what do we do? I have a plan. There's a convoy with a chemical truck. I want you to secure it, drive it down their throats, and blast open the gate. It'll take us into the north, and you'll be one step closer to Yuma. Jak Yuma? Nechle se nahoru Ajay dostat hlavně k té Lakšmaně? Nějak zapomínáme na to naše hlavní poslání, ne? Ty jo. Go to the ambush point. A je to něco tady blížšího? No samozřejmě, tak je travel point. Tak proč bych tam chodil pěšky? No, tak co tady? Jo, já mám vlastně jenom ukrát nějaký ten nákladák. Tome, musíme vzít ten nákladák. A pojďte. On je tady nějaký jiný úkol, koukám. Nebo to jsem si... přidělal nějakou jenom... Ganovrat, Tak to asi to, no. Něco jinýho tohle. Amita, tady přepadnu něco jinýho. Ajay, it's good to hear your voice. I was starting to worry. The convoy should be coming in from the southwest. Capture, jak to mám capture? Tady jsme nějaký MGčko třeba. They'll be there any moment. Good luck. Já štěstí nepotřebuju, já mám skill. No ty to úplně to samý, ty vole. Jo, tak tohle bylo víc skillet, než si oni dokázali představit. Dělej. Dělej. Trak je nepoškozený zatím. Ty vole, ono nějaký buzerant ukratala. Aha. A tohle auto je zničen do píči. Tak ty vole, to jsem si jako zbytečně
Bušu do prsou, co? Jedem. Look at the driver, press take down. Dobrý, ty vole. Dáme si to znova lépe, no. My tam asi jeli dva. Já jsem zabil řidiče a ten druhý prostě přestoupil na to sedadlo řidiče, takže poučení pro příště. Nenechávat někoho živýho. Zkontrolovat si, jestli jsou všichni mrtví, Dave. Hele, on tady zaparkuje, tak to v pohodě. 100, 200 bodů, no, dobrý. Jo, co to vytahuješ, ty vole? Dobrý. Tak a teďka, jo, tam ještě na mostě jsou nějaký kreteni. Jo, já furt tahám ten teplej luxovou, čem jsem říkal, že si pořídím nějakou sniperku taky. Co, ty vole, o to bouchlo, nikoho to nezranilo. Velký zástupy debilů. Tak jdeme odvíz ten nákladňák. A kam s ním pojedem vlastně? Amida, I got the truck. I'm heading to the... Tak jak to mám označit na mapě? Ještě k tomu bude hrát nějaká muzika. Zase bude copyright, ne, na 100%. Jo, to jsou bůzny, ty vole. Vypadni, ty vole. Takže celá cesta bude o to, že každý 10 metrů budou vystupovat. Bránit se těm kokoutům, ale o co? Nebo že by ne? Ale jo, přesně. Nevystupovat. Jak nečekaný. Tak, za dalších 200 metrů to samý. Aha, ty, to jsou... A zase samozřejmě nějak jinak. To je muzikál, ale co originální, ty. To se musí nechat. Kdyby asi takovýhle hovna jindy poslechnete, že jo? Tohle je plakátka z jinak pěkný billboard.
Tak, co to mám udělat? A to sem přivezu, ne? A to je všechno. Vyhýluj se. Znovu se vyhýluj. Jo, ty snajpříla jsou pěkně akční. Destroy the truck, no tak ty vole, s radostí. Vyspavíme. A zabezpečit compound. Já těch tady jak můh. Já nemám už vůbec ty, jako ty skilly na ty, na víc života. Kate Nord, Payback, aha, tak tyhle ty se mi odevřou, až budem zrovna tuhle misi, co? Moc nebyl, nemám co. Ty seš ty stráčí tady. Captured the bridge. I'll patch you through. That's fantastic news, Ajay. Shit, hold on. Ajay, enemies are inbound from the north. It's the Royal Guard, Pikmin's elite. They're tough, but you can't let them retake the bridge. Okay, good luck. Broadcast message, no? Tak co jim budeme vysílat? Já bych jim do rádia pustil třeba Michala Davida, to by je všechny uzemnilo. Svědčí kaliber tohle. Vylečil se nebo se nevylečil, tyhle, co to... No tam má těžký MGčko, to víš, jo, tak pojď. Hele, moderáci už jsou na pomoc tady. A je červený, vždycky dělají problém, že jo. Ajay, freedom fighters are almost at the bridge. They'll secure it. Rendezvous with them. You've struck a resounding blow for freedom. Kurva, ty vole. No je to vaše rebelové. Ajay, on behalf of the Golden Path and its righteous leader Amita, thank you.
You've paved the way for freedom, and it's a road that we'll drive straight over Pagan. No hele, teď bych si mohl unlocknout další bod zdraví, co? Skills, přesně. Je to tam. Teď mi to teďka napovídá, co se všechno unlocklo, a už jsem si to dávno všechno otevřel a... No dobrá. Hele, ten sever... Já bych se nechal na příště, ne? Já bych to teďka viděl na tu... Nuřino pevnost. Jak těžký to bude dobít. A pak bych dobil i ty další stanoviště. Jo, to je dobrý plán. Tak, a jak na tohle? A tudy se asi nemá, co? Ale já to stejně tudy dom. To je debilní eagle. To asi šel jsem dobře, ty vole, oni jako na Eagle chtějí použít Mortal. To je docela tvrdá zbraň proti blbýmu orlovi, jo, tak... Když je agresív, tak... Co se dá dělat, no? Já to vezmu pěšky, ty vole. Teď si stejně rozum jezdit nedá. Hele, my se s hvězdičkou, tam je další DLCčko, jo. Já ani už nevím, to je, co tam všechno za ty mise. Co to je, no já se podívám. To mě docela zajímá, to bude někde na tom severu, ne? Ne, tady taky. Jak farm mission, no tak jak farm mission, nevím co je. Přímě řečeno mi to ani moc nezajímá teda. Já bych spíš už radši nějaký ten kiracký fashion weekend zase, protože pořád je ještě potřeba naskillovat nějaký ty blbosti, že jo. Nemám ještě plnej loot batoh, nemám plnej ten, že jo, bagel na munici, tak, ale. Dost keců. Soustředit se. Protože tohle se až tak easy nebude. Teď už to zaseklí není jako minule, kde jsem zničil ty alarmy. Ale já to vidím tak. Že ono se to bude dát obejít, ne? Tak jo, ale proč bych to dělal, když je tady otevřená brána? Moment. Když mám tu Sir Jean. Hned vidím všechny. Ty vole, to je taky hodně velký. Mein Gott. Harder! He's here. And there's a body here. Find the source of the danger. Look for anything out of the ordinary. Watch yourself. There could be multiple enemies. You know, search for the source.
V těch skillech bylo mimochodem tohle, ne? Co to je? Tohle je... Teda ta Sir Jean byla ta... Overdose Hunting. Jo, a já si ještě nemůžu ten boost zvýšit. Otoď se, debile. No, a to byla chyba. Vypadá to na alarm. Žádný alarm, dobrý. Tak sice podle plánu to nejde, ale... Zase tak těžký to nebylo. Munice zadarmo, tomu nejde říct, ne, ty vole. Tak pohoď, debile, kde seš. Tak, pevnost dobytá. Tady se otevřeli další mise. Ale Fashion Week pořád nikde. Hej, ty Rabbi Rana propaganda centrum, mise jsem taky chtěl nějaký dělat. Co? A tady máme nakonec obou bundoviny určitě. A tady je ta Shangri-La. A tady je tábor. Tak já bych udělal ten tábor a postupně se pak dostanu k té Shangri-La misi. Hele. To zní jako dobrý plán. Ty vole, jak už jsem hned z kvoteří přišli to obsadit. You've secured Bagador and taken care of Noor. I have to admit, very impressed. With half the fortresses under our control, it severely limited Pagan's ability to counterattack. Moc neměj radost a my to. Třeba se s Paganem dáme dohromady a dobydeme Kirat. Hele, já už nemám žen lékárny. Takže hurá tady na zelený lístky. Plejt vám fakt dobře těma lékárnama, to se musí nechat. To vlastně ten Eagle. Ten největší nemač v této hře je blbej orel. Starost s tím Honey Badgerem, na ně si můžu vystrat. Já chci další zelený lístky. Pokud teda po cestě nějaký budou, no. Už tak se jako fasty lékárny dokoupím. Tak, stanoviště. Ty mě fakt bavíte, jo. Snažit se to dělat potichu, i když to většinou nevyjde. Jo. Je to hrubou silou, ale to taky. Těm ubisovským hrám tohleto vyloženě patří. Ty stanoviště. Jako to lezeň po těch věžích, to má ptákovina, ale tohle to smysl dává celkem. Jo. Šíp. Co blbnu, jo, Hunting Sir Jean. Tak
Tak zabít hlavně ty s těma šípama. Ty totiž umí ovládat ty masožravce. Teď mají o zábavu postaráno s tím tygrem. Tak, do toho já můžu zavolat tu moji posilu, že jo? Tak, kdo pa přijede, tyjo? Jeden týpek s prakem, ne? Poperete se tam mezi sebou nějak rozumně. Počkej, tenhle toho debila taky dáme pryč. Zajímavý je, že když tam na ně útočí Golden Path, tak alarm není. Jakoby... Tyve, kdo z nich to vyhraje tamhle? Tyve, tak jenom tu broknu. Tamhle ten, když ho zaměstnal. Zatím vypnu alarmy. Tygří koška. A tam tomu dám takedown, ty vole. Počkej, kudy jdeš? On se bojí ten sráč normálně, ale... Ty vole, tak to je zakončení. Oh yeah. Undetected. No, když už jsme tady, tak se pojďme na tu Shangri-Lu, že jo. A pořád se neunlokla ta, ty vole. Tam je z Fashion Weeku. Žádná další. To je fakt divný. No to je jedno, to si dáme třeba příště. Teď nás čeká Shangri-La-la-la. Food? Pity for a poor man? Ajay, my friend. I hope you're well. Jak seš od toho orla hned se zvednul. Pray help. To je simulant, ten nepotřebuje help. Tak ten důchodce od těch berlích, ty vole. Když mu uždí autobus, berle zvedne, nasadí ty ve turbo, že by předběh i nějakýho maratonce, ty vole, a šup. A pak pustíte mi sednout, pane. Jo, kudy se dostanu nahoru? To je zase nějaká cesta, ty vole. No, už to vidím, ty vole, takovouhle opičí dráhu jenom kvůli tomu, abych se dostal k misi. Co se dá dělat?
ty vole, tak jako... dobrý. Aspoň, že nechcí. Tyvo, já jsem lofas, to je hrozný. To je asi poslední věc, co dneska děláme, protože než se tam dostanu, tak už bude hodina fuč. No. Zdychá u toho jak nějaká děvka, ty vole. Lézt, ty debile. Já chci už tu misi, ty vole, ne tady lézt po skalách jak nějaká opice. Tyjo, teď bych mohl spadnout dolů, opakovat to celý znovu, ne? Jak to ten skript chytnul, ne? To je dobrý. To se mi hodně líbí. A tady zase nějaká ta jalunk maska. Hele, já tam rovnou nahoru polezu. Já vím, že se mají sem dolů. Na 100%. Ale já půjdu nahoru, protože... tady určitě bude něco schovaného. A nebo taky, nevím, to je nějaký fake, ty zase. Prostě zase jsem se nechal nalákat, ty. A tady něco je, ale... dobrý, tak to stejně musím dolů. To je jenom takový... past na blbečky. Ty vole, zásoby. Oh yeah. Je to modrý označuje tu Shangri-La misi, nebo že tu je další z těch mask? Nebo asi ta Shangri-La mise. Tak pane vypravěči, povídejte. Za 9 horami a 9 řekami. Mě os mahamari ke nazdík tha, jo is dharti ko niyantrit kar rahi thi. Ye jo bhi tha, janta tha ke main aa raha hoon. Raja, mera parivar, kirat ne mera jeevan dur kiya de thi. Jaise main kisi avachetan avastha mein hoon, main Shangri-La ko buraiyon se mukt karane ke liye pratibaddh tha. Jo, to je takhle. Já tady budu lítat jak Superman. Upgrade na šíp. Sponka, jo, ty vole. To jako přidá co? Jo, triple, no a v 5 šípů, tyjo, to je ještě lepší než v tom, jestli si pamatujete hru Scorched Earth, kde jste měli tank s 3 kanonama, tak tady jenom mám 5 kanonů, oh yeah. A to si tak někde zahrajeme v rámci těch dosovek, tyjo. Jako já nevím, jak to hrát, tyjo, to je lepší, kdybych měl partu lidí k tomu nějakou. My jsme si to zahrali ve víc lidech, no.
jako jsme to hrávali kdysi ve škole, tyjo. Skorča nebo bomb? Angvars. No to je netuhej. Kolik mi drží těch šípů? Je dobrý, že to střílí po jednom. To je pětice šípů. Malý moment. Jo, no to zpomalí ten čas, já jsem to úplně zapomněl. Že když to díl podržím, nebo mi to dá jako Matrix mod, ty vole. Tyhle ty efekty jsou fakt pěkný. Je pěkně prdelový shot. Vyleč se. Dělej. No tady je strašně málo života, ne všech všem, kdo vám myslí. Počkej, tady je to debilní ovládání, já musím držet Včko, když chci letět nahoru a Sko, když chci dolů, což je úplně zmatečný, když většinou jako třeba, nevím, prostě v jakékoliv hře nebo simulátoru, když se jakoby lítá, že tak je Včko dolů, Sko nahoru. No, to je můj. Opravdu řečeno, už se těším na to Far Cry Primal z toho důvodu, že vlastně to je úplně odlišný. Já už si nepamatuju ty zbraně, protože že jo, Far Cry to máte vždycky střelené zbraně. No, jako v pravěku nebyly žádné MGčka a podobně, že jo. Jestli to chtěli dodržet. Já se ani nevzpomínám, že by tam fakt byla nějaká střelná zbraně, že tam furt s sebou táhneme kopí, luky. Ale vyloženě, že tam byl nějaký jako... Nevím no. Já říkám, já jsem to hrál jenom jednou. Takže si to úplně úplně nepamatuju. Jo, ten je tuhej. Zásadní technické, jak se tam nahoru dostanu. Já
Já to spininu, ať je to spininutý a... Tak, kam dál? No, asi tadyhle. Tady přes booster. Počkej, to letím asi někam do... Ne, neletím do prdele. Ono to pokročilo, to nemůže zombie. Jo, tamhle už to vidím. Tak, poleď. Nějaký zřetězený takedown by nebyl? Bylo jich tam víc a on žádnou řetězenou kravinu neudělal. Ty vole, zase hoří. Dělej take out, take! Tak tohle bylo těsný. No, bylo hodně těsný. No, tak nebylo, on se ještě nevyléčil. Headshoty, tyhle ty fungují dobře. Já běžím rovnou nahoru, zatím... Co se má spininout, ty vole, a došit nějaký kokoty. Ty vole, hele to. Nebo no, to jsem přesně proč chtěl udělat. Ty vole, teprve mu to ale jak sraní, ty vole, než to... Než se vyhýluje. Dobrý, ještě jedno. Někde. Nebo to bylo poslední? Jo, hele, byly jenom dva, dobrý. Já se vyléčím a táhneme do píče odsaď. Je, ono to bude delší cestou, samozřejmě, jak jinak. Leď, leď, leď. Vole, ještě. Jo, tady nabourám do kos, nebo co? No, dobrý. No, taková bouračka do kos by nebyla špatná. Ne, nic, nic jsem neřekl. Takedown, ještě ten další a další. Stejně to nedá, ty vole. Tak repete. A já poběžím fakt rovnou k tomu zvonu tam. Nebudu tyhle čuráky moc řešit. Máme takový speedrun, hele jo. Zahraju si na speedrunera.
a běž. Utíkej, Foreste. Vůbec tohle kokota neřeš. Aha, tak to nebude tak snadný. Z toho netrigne. Ty vojí jsou dvě přístupují cesty, aha. Dobrý, je to tam. Tyhle animace už mi nezabijou, vole. A všichni jsou mrtví, Dave. To je mega voril. No, nevím jak vy. Ale já bych to pomalu ukončil. Nicméně, tady už zbývá jenom pár stanovišť. Takže asi dáme round, bonus round, nebo jak to nazvat. A dobydu ty stanoviště tady prostě už, ať to máme za sebou všechno. Příště nás čeká Ačko, Ičko, Háčko. Tak, a kde tady svítí ještě nějaký tábořiště nebo stanoviště? Hele, jeden, dva, hele, jenom dvoje stanoviště, to je super, jo. Já bych nejdřív udělal tohle uprostřed. Dostaneme se tam z tohohle waypointu. Dobrý, jdu s nějakou munici, ale co se mi unoklo? Prodám pičoviny. Armor, kdyby náhodou jsem se poslal ty pokeny určitě. No a příště, až se dostane na ten sever, tak se unloknou i další zbraně, myslím zase. A já už bych si možná pořídil tu sniperku nějakou. Protože luk je jako super, jo, to... Tradice se musí dodržovat, ale přece jenom... Se sniperem jde všechno líp, ale kdybych si zasazal i teplý vozítko, no jasně, pojď. Pojď do mě, baby. Kurva, já přijel psa. Dobrý, přináší smůlu. No i to říkám. Si děláte prdel, ne? Cípněte, zmrdí, vole. To máte za to, že jste mi tady zničili moje vozítko. Je někde se ta maska? Jo. Nebo je někde pod tím mostem, ne? Nebo tady v jeskyni? Nevím, tyjo, kam to mohli schovat ty buzeranti? Já tam zkusím jen tak z prdele hodit granát. Jo, hele, vidíte to? Ona tam byla schovaná. A vy už taky držte. Piču, vole, pojď. Multikill. A tak to byly civilové, smla. Karma jde dolů. Ne, instakill, vole. Tak si dáme karmu dolů, vole. Dobrý, hele. A body, o který jsem přišel, mám zase nahoře. Ty vole. To ne. To ne. Piči. Tak. Připravit si luk. A jdeme na nábořiště číslo... Dva dneska. Počkej, tam to byla pevnost a to je úplně jedno.
co to tady je? Nebo jsme řekli mi plzeňací, co pa to tu je? No, strategicky z tohohle místa bych to snajperoval, ale já žádnou snajperku nemám, takže... A mají tam jumbo. A to nějak dáme, hele. Pod vodu, ať mi nevidí. To nějak vymyslíme, hele. To půjde potichu. Aby se zabavili, tak jim to nejdřív zavolám posilu. Já je můžu jenom, až když jsem v té oblasti, co? Cross for hire, nebo kde to, kdy je to aktivuje, ty vole? Jo, jak to jsem to poslal hezky na začátek, co? Ještě můžu ty guns for hire, ty vole. Co to je za podvod tohle? Kurva, vole, tak, hele, dáme si repete. Takhle taky hodně špatný, tak, takhle mi to nebaví. Dobrý, znova. Hele, odsaď můžu zavolat guns for hire, jo? No tak to jo. Pojďte, pojďte do mě, hele. We can't help you. Co? I'm sorry, but you're on your own. Já ty jsi ze mě prdel. Čemu teda jako ty kokoty mám? Když je nemůžu zavolat. Hele, tady se topí slon. No nic, no tak to uděláme. To je jako fakt vážně nic. A konečně, ty vole. Teď můžu nasrat Jumba, ten je tam všechny zmasí. Jo, jo, hele. Já slíznu jen odměnu, hele. No, on ten slon hoří ještě, ne? Co mě poser. Dáme si radši Hunting Sirdín. Mám přehled. Kurva, jak to je bomba, ty vat. Slon, nasranej slon. To je nasl... Já to neřeknu. Nasranej slon je masí víc než ten můj pomocník. To je příště volám Elephant for Hire než nějaký tady kokoty. A tam zbývá poslední a bude stanoviště dobitý. A co dělá v tom autě, debil? Vystup. No tak tohle byla bomba. To mě baví fakt takhle. Já to dřív nepoužil vůbec ty guns for hire, ty já jsem si říkal, to byla nějaká konina. A ono ne, hele, Fashion Week tady. Hele, příště, to si dáme příště, já ještě dobydu jedno z těch stanovišť. Příště nás čeká Fashion Week, dneska už na to kašlu, dneska mi baví dobývat ty stanoviště a stejně budeme končit pomalu, ale jistě. Tadyhle je poslední stanoviště. Vedle Open Heart kliniky. No je potřeba koupit nějakou munici. To je 69. Pěkný. Ty varuji, jak mu půjdu do piči, jo.
Ty, já jsem myslel na úplně něco jiného zase, ty. Já to tam asi stříhnu, ty. Vůbec prostě. Dívá se vlk. To jsou svině, ty vole, viděli jste to? Need help, ty velká smečka. Pojď, debile. No, tohle není normální. Kde se tady vystráželi jako všichni najednou? No, to jsou civilové zase, no. Že by mi pomohli, to ne, no. A vestu mám v prdeli. A teď bude se další maska. A víš. A já vůbec nevím, k čemu ty masky jsou, ale jako. Co za to dostanu za odměnu. No a kde je? Tamhle. Zatracený psi, ty by taky mohli dělat problémy. Nebylo, kde je to stanoviště, kurňa? Někde horem, ne? Jo, já vím, ty, jak mi to zase upozorňuje na Jabira, na propaganda mise. Udělám je, příště se na ně vrhnu, hele. No, vydám. Tak, to ukažte, co tam je. Jenom v Zevrubně, plán vesnice. A Guns for Hire. Ale už jede ten blbec. A je hezky ze zadu přepadnu. Radši tam dáme Sirgin, aby mi nikdo neunik. Ty vole, ne. To bych ti brokovnice, jsou docela už blízko, ty kokoti. Pojď. Ty vole, dobrý. No, a to bylo pro dnešek asi všechno. Barnalis textile jsou naše. A tím je dobitý všechno na tohle části mapy vlastně, no. Dobrý. Takže to je za mě úplně všechno, no. Tady je taky Fashion Week, no vidíte, tak příště nás mimo jiný čekají i ty Fashion Weeky.
to žilo v zvěře, ten mimo kameru já nebudu, hele. Tady bylo trapné. Ty blbosti ostatně já udělám si třeba. Ale Fashion Week, ten prostě musí být. Tak se zatím mějte a čau.